Heslem vinařského maratonu ve Velkých Bílovicích je rčení: ve vině najdeš pravdu, v maratonu sám sebe. Spolek báječných žen v běhu ve spolupráci s Velkými Bílovicemi, Čejkovicemi a Vrbicí uspořádal již 7. ročník běžeckého závodu. Jako první byl odstartován nejdelší závod, a to maraton na 42 kilometrů. Zdravíme z Velkých Bílovic, jsme tady na vinařském maratonu a maratonci jsou právě na cestě zhruba hodinu, tak jim budeme držet pěstí, ať doběhnou, a pojďme se zatím podívat, jak to tady všem běhá. V rámci téhle akce se neběží jenom maraton, ale běží se i půlmaraton a charitativní běh, hlavně pro děti a rodiny, který se jmenuje Vinařská míle. Veškerý startovní, který je dobrovolný na tom charitativním běhu, plus veškerý výběr, který se vybere v tombole, bude věnovaný místnímu chlapečkovi Honzíkovi Jakubčíkovi. Hlavní maraton, jak je dlouhý a co mohou na cestě běžci očekávat? Maraton je dlouhý 42 km 195 metrů. Tady můžou běžci očekávat i zcela neočekávané kopce a převýšení. Pak je tam čekají krásné vesnice, Velké Bílovice, Sklepy, Čejkovice a Vrbice. Každá ta vesnice je něčím specifická. Dále tam očekávají naši báječní pořadatelé, báječní hasiči tady z Velkých Bílovic, báječní občerstvačky, prostě všechno je skvělý. Půlmaraton je vlastně poloviční vzdálenost maratonu, s tím, že ta trasa je tady koncipovaná tak, že jsou to vlastně dva okruhy. Takže maratonci běží dva okruhy s tím, že si zabíhají i k hradišťku, ke kapličce, a půlmaratonci běží jenom jeden ten okruh. Viděli jsme tady i masky, takže máte i nějakou cenu pro masky, nebo jak to je pojaté vlastně? Přesně tak, chtěli jsme trošku ten běh jako osvěžit, a protože hodně lidí běhá opravdu jako, že si to užívá, tak aby byla na trase i legrace, tak jsme letos vypsali i soutěž o nejhezčí masku. Každý z účastníků i jako z pořadatelů nebo z fandů můžou hlasovat, házíme hlasovací lístky do tomboly, která ta maska je nejhezčí, a na konci vyhlásíme i jako soutěž masek. Můžete představit vaši masku? My jsme pastelky, guma. Odkud z Vysočiny jste? Je to Pacovsko. A kolik vás teda celkem je, jestli spočítáte? 2, 4, 6, 8, 10. 10. A jste rodina, sešlo z nebo? No, rodina a kamarádi. Největší oblibu a účast má již tradičně běh Vinařská míle, kterého se účastní opravdu kdokoliv, kdo rád podpoří dobrou věc. Konkrétně třeba léčbu či nákup pomůcek pro Honzíka Jakubčíka z Velkých Bílovic, který má diagnostikovánu svalovou hypotonii a kombinaci dalších postižení. Rodiny z kočárky, z pejsky, malé děti, starší lidé, ti všichni se vydali na trasu dlouhou 1500 metrů. Tradičně běh Vinařská míle odstartovala paní starostka Velkých Bílovic Lenka Grofová. Paní starostko, měla jste tu čest odstartovat Vinařskou míli, je to tradice, anebo to bylo dnes poprvé? Vždycky, nebo poslední 4 roky, vždycky jsem něco odstartovala, jednou to byl půlmaraton, jednou to byl maraton, a tentokrát to byla teda ten vinařský běh. Jak významná událost je vinařský maraton ve Velkých Bílovicích? No, já si myslím, že je to skvělá akce. Dostane se do našeho města spoustu běžců, kteří poznají tady ten kraj a tady to místo a obdivují ty nádherné barvy našich vinic. Takže určitě je to skvělá příležitost vidět něco jiného pro ně. No a samozřejmě tím, že se přihlásilo 700 běžců, tak je to známka toho, že se tento vinařský maraton těší velkému zájmu. A já děkuji organizátorům, protože jich ta těžká práce ještě neomrzela a stále chtějí tady ten maraton organizovat. A věřím, že prostě tady ti běžci jsou i pro nás všechny takovým vzorem disciplíny, trpělivosti a snahy a vůle. No a velmi oceňuji i to, že rodinou míly, respektive startovné pro rodinou míly, je věnováno pro dobrou věc. Je to pro Honzíka, který je právě chlapeček z Velkých Bílovic, a toto startovné přispěje na léčbu. V rámci vinařského maratonu probíhalo i mistrovství České republiky veteránů v maratonském běhu pod hlavičkou Sdružení veteránů Českého atletického svazu. Dneska, když se řekne veterán, tak někdo si myslí, že jsou to starci, ale není tomu tak.
Kategorie veteránů podle Světové asociace veteránské jsou od 35 let v pětiletých kategoriích a soutěží tedy i třeba šedesátníci, osmdesátníci, ale pokud jedeme třeba na mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, tak není výjimkou, že tam je i stoletý běžec. Ne na maraton, ale třeba na 100 metrů. Co byste vzkázala všem lidem nad 35 let? Nevěšte tedy ty na hřebík. Je vám více než 35 a uvažujete o tom, že skončíte s závodní kariérou, anebo naopak chcete začít něco dělat? Nevěšte tedy ty na hřebík. Můžete se s námi dostat do celého světa. Jezdíme na mistrovství světa, na mistrovství Evropy, vyjíždíme a soupeříme a závodíme se sobě rovnými, stejně starými. No a co vzkázat těm, kteří by hrozně rádi chtěli začít běhat, ale nemohou se k tomu odhodlat? No já bych jim popřála, aby se toho nebáli, aby prostě zároveň nic nepřekonávali. Prostě když mají chuť, tak ať si obujou boty a jdou. A vůbec nevadí, jestli uběhnou 100 metrů a pak zbytek půjdou, ať si nekladou žádný velký cíle, ale že prostě jenom to, že člověk jde ven a může se pohybovat jenom zrychlenou chůzí, říkat tomu běh cokoliv, ale prostě tu hlavu si vyčistí, bude ze sebe mít radost a ten pocit potom, když přijde nebo přiběhne domů, je opravdu krásný.